Většina nastávajících rodičů se pečlivě připravuje na období porodu, ale opomíjí tak důležité období 6 nedělí. Díky těm správným informacím můžete dělat ta správná rozhodnutí a cítit se během vašeho období 6 nedělí spokojeně, radostně a sebevědomě. My sami jsme maminkami dohromady 5 dětí, ale jsme také lektorky aktivní a vědomé přípravy na rodičovství a mateřství, lektorky hypnoporodu a jógy. V našem kurzu podporujeme vaše kompetence a předáváme vám informace tak, abyste se cítili jako ty nejlepší rodiče pro vaše děti. Kurz je připraven pro ženy i pro muže. Je přehledně rozdělen na 5 částí. První se věnuje nastavení naší mysli, druhá kojení, třetí část je věnovaná 6 nedělí z pohledu péče o ženu, čtvrtá část potom péče o miminko a pátá závěrečná část cvičení. Díky našemu kurzu se seznámíte s těmi nejběžnějšími situacemi, které vás v 6 nedělí potkají a můžete na ně být tak připraveni a prožít je radostně a uvolněně.